Čtyřej den jsem na letišti a za mě nehoďku letím a chci se mi spát, zase jsem úplně mega ráda, protože v letadlech nespím ze zásady, nevím proč, nejde mi to. Jedu na lodi. Jestli se utopím, takže tě zabiju. Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. Ještě, že tam není vůbec vidět, jak mám všechno ostatní mokrý, tě. No, jdem. Moje oblíbený konversky. Nenávidím tě. Shit, děláš si srandu. Děláš si srandu. Jako v pohodě. To je horký. OK. Dobře, tohle beru. Tohle beru. Na zelen, dobrý. To se nevidíte, ale tamhle svítá, protože je kolik? Ze 4 ráno, my jedeme na ryby. Rybářským outfitu. To znamená panský teplak je panský triko. Ale to je to peboží. Takhle by měl vypadat vždycky prosinec. Tohle to všechno je fronta na to, abyste mohli zvednout loď. Teď budeme stát. Jsem v životě nikdy neviděla. A jdou do fronty. Tamhle jdou další do fronty. A pojďte za nás. Ha. Between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all. Feel it in your arms. Feel it in. Co to je tohle? Tady všude hrozně vody. Ale jo, mám sucho, je to dobrý. Oh, hustý. Jak jsou ty lidi maličký oproti té vodě. Když tady foukám, mě neuslyšíte. Dnešní plán. Chvilku tady. A pak vylézt tamhle na tu nahoru, kopec. We'll be right back.
teď teda jdu tamhle nahoru. Vidíme, jestli tam dojdu, protože jsem se strašně dosedila. Jsi úplně vedle mě. Nadyši. Oh. Rostou Milouš. Jsou sladký. Konečně, ale ty ovce jsou tady na krávě všude. Úplně. To jsou druhý ovce, který vidím. A ještě nejsem nahoře. Jako ve 30 stupních. Mekačka. Ale... O můj bože. Děláte si srandu. Tamhle jsem se válala na pláži. Jsem nahoře. Taky já jsem teda neběžela. A měla jsem co dělat. Nechápu, jak lidi nám můžou nahoru běhat. Tak, já jsem dole. Dolů to bylo fakt easy. Byla taková příjemná procházka. Od mě na králu. Samozřejmě jsem vzala nahoru tou horší cestou. Jsem pak zjistila, že jsem šla dolů. V tomhle ještě jedna. Taková víc jako pohodová schůdky a tak. Neba. Tak, já jsem teďka v Rotorůře. Jak se to česky skloníme? Prostě ve městě, který se jmenuje Rotorua. A tady okolo je spousta gejzírů, což teda tady je jako všude. Nicméně teď jsem v centru, v takovém parku. Tomuhle říkám fakt pěkná stromovka. Jako stromovka je taky hezká. Ale tady je to trošku lepší. Slyšíte to? To bude bublá. Teď si přijdu jako hodně místně, protože jdu na nákup. Až uslyšíte v Čechách o někom, kdo omylem jezdil na druhé straně silnice, tak jsem to byla já. Už si nebudu pamatovat, jak se řídí správně. Všechno tady prostě naopak. Ale to docela prdel. Už mi to ani nepřijde. Fakt si člověk zvykne, nevěřila jsem. Tak jdeme jako kuláčeři. Za první. No, nekupuje čínská, má tady hůz, zeleninu, maso. Na ty sredky, co jsme jedli. Prosím, tady nezatačit ani kolečko do těch košíků. A hrozně vtipný, co jsem nezatáčil, myslel to asi jenom debil. Mě se s tím nedá řídit. Je tady přes 40 hobitích pířek. Žádných, není vůbec nic. A když mají komíny, tak jim zapalujou kouř uměle. Mi to vypadalo, že tam někdo žije. Ale vevnitř se tady prostě vůbec netočilo. Tak teď tohle jezero, tady vyčutele uměle, tak zjistila, že jim tam lezou želvy, žáby. Taky museli přendat jinam. A tamhle ty stromy měly být švestky, ale švestky mají blbej tvar, tak tam vysadili něco jiného. Otrhali všechno listí, otrhali všechny ty plody a přilepili tam všechno nově, aby to vypadalo jako švestka. A nakonec to v tom filmu prý ani nebylo. To marněvý. Tak krom toho, že tam je ten strom, je celý umělej a normálně na něm hnízdí ptáci, teď prý celý museli přelístečkovat, udělat nový lístečky, a tak ty ptáci to vůbec nepoznají. A no, já tam žijou a jsou happy. Tady se dělalo takových nesmyslů, že to ani víc nejde. No to dobrý. Jako na to, jak já nemám ráda tady tyhle všechny turistické blbosti,
a tak. Jako vidíte, parkoviště jak kráva. Tak to bylo dobrý. Mají to jako hezky udělaný, jenom mě se může v Hobitíně vybít foťák. Jenom mě. Tohle mě fakt štve, protože ten výhled je tady úplně nádherný s narysama. Na cestě do Matamata, to je tamhle jakhle dole v tom údolí. Tady mezi takovýma šílenýma serpentínama je takovýhle úplně božský odpočívadlo. Ha, tak jsem tady zas. A tentokrát mám nový foťák. To je.